Servus, já vás vítám u dalšího videa, dneska je 10.12. to znamená další Eurotrucky a zítra začnou American Trucky, to už vám slibuju. Dáme si nabídku zakázek, chci nějakou hodně kratičkou zakázku, takže třeba z Prahy, třeba tady po Mrdanče do Brna bychom mohli víc. To je na 2 hodinky, to by bylo úplně ideální. Je to 65. díl, takže můžeme jet si jak chceme, třeba do Kaliningradu. Tady ne. Tam kde je Kaliningrad? Tady. Jo, Královec. OK, dobrý, povezem pomeranče. Ne, povezem pomeranče. Budeme si dělat srandu, povezem pomeranče. Zimní mod bychom měli být nainstalovaný. Yes, zimní mod, akorát, že nám nesněží. Vezeme to tímto divným Ivekem. Nesněží, ale prší a tím pádem to víc klouže. Hodíme si tady drifta, kámo. Jo, hele, docela to Iveko jede, docela to Iveko jede. Docela to Iveko jede, akorát nám tady nesněží, za co se teda omlouvám, ale i v zimě může pršet, že jo. Tady máme naši garážičku. Jízda na červenou. Jo, kámo. Možná, že to projedu tím dalším, vole. Yes, bráško. Yes, projeli jsme to tím dalším. Máme minus 180 tisíc. Bomba. Minus 180 táců. Půjdeme ještě hloubš. Půjdeme ještě hloubš, právě jsme poškodili návěs, možná jsme tam vymačkali nějaký pomeranče. Ale hasiči český, super, super, úplně bomba. Jedem, uvidím, jak tenhle ten díl bude dlouhej, budu se snažit do těch 10 minut, ale nic neslibuju. Nic neslibuju, možná, že tam ani nedojede, možná, že tam dojedeme až po American tracích, jo, možná, že třeba dneska vyjde další díl, jo. A já, to já nevím. To já nemůžu říct, oh shit, tady je obíčka. No, tak málem jsem to do ní nakuřil, do frajerů. Tak, co, kde bude ta obíčka? Stále nic nevidím. Já doufám, že tady nebudu nikde couvat nebo něco. Což by se mi vymstilo. Že tady nebude nikde vrtulník. Co jsem říkal, kam? Ne, dobrý, to není vrtulník. Hej, tak kde je ta obíčka, vole? Kámo, kde je ta obíčka? Tady má být obíčka, není tady. Tím je, vole? Tady má být obíška, tady není? Regulárně, já jsem tady na té cestě sám. To bude bolet? Yes, bolí to, bolí to. No už ne, ale... Proč tam byla ta obíška? Proč tam byla ta obíška? Ty vole, to klouže jak svině. Tady už jedou jenom samý tahače? Ale proč tam byla ta obíčka? Můžete mi to někdo láskavě vysvětlit z ST Softwaru, díky. Wow. Že to není můj táhač, ty vole. Ale budu platit pokutu za zničení, asi bych řekl. Jako ono možná, kdybych nejel 130. Tak by to asi šlo.
Možná tím to bude. OK, ale dneska zkusíme je zaparkovat možná. Au, jsem si pík v oko. Dneska zkusíme možná je zaparkovat. Přece jenom je to nějaká normální zakázka, takže bych možná zkusil je zaparkovat, ale... To jako... Okay, tady vedou klády asi na Ukrajinu, vole, na zátop Vladimírovi. Za hodinu tam budeme, OK. Tak jo. Tohle to bude asi nejdelší díl z této série vánočních dílů. Taky nebojte, plánu tam nějaký vlog, ale nějaký fakta třeba, zajímavosti. Už hodně dlouho nebyly. To nevyberu. Yes, kamo, 14% poškození. A co pomeranče? No, jeden pomeranč se vymačkal. To ale nevadí. Jeden pomeranč se vymačkal, to nevadí. Sice věřím, že jako sídle ty zakázky dostaneme taky hovno. Hej, kámo, ale tak ty vole, se vůbec nedá řídit. Do Vroclavy mi nejedem. Musíš jako... Poškození návěsu 13%, vole. Ty vole, tam... Au! 18% poškození návěsu. Kolik pomerančů? 3. 3 pomeranče máme vymačkaný. OK. Dobrý, jak se zastaví ta mapa na role. Pokud se není člověk, zase nepřeklikne. Srážka s vozidlem, díky moc, bráško. OK, takže tady budeme sjíždět dolů teda. A za chvíli jsme tam, OK, za chvíli jsme teda v Brně, respektive už jsme u Brna. Vůbec si nějak nevybavuju, že by v Brně byla takováhle... Jo, začal jsem brzdit ještě těsně před tím mostem. Stále jedu. Takže pokud to potřebuju zastavit dole, znamená, že... Musím jako brzdit. Tak, tadyhle to vezmeme takhle. Tady to je hnedka první. OK, dáme to normálně jako... Normálně, na jistotu. Ne, kam to bude. Uvidíme rozmístění návěsů. Uvidíme rozmístění návěsů a podle toho se přizpůsobíme. Tak, pokutka. Ne, tak nic. Dobře, ale dojeli jsme do Brna, bezpečně do Brna, ty vole. Dojeli jsme bezpečně do Brna. Výborně, minus 207 tisíc. A to za chvilku budu splácet, se vsadím. Jsem to přejel, kokot, vole. Tak. Hele, to by asi šlo. Sice jako... Ne? Já to teda potřebuju vytočit jak.
Já to potřebuji vytočit teda takto. Moc. Oh, jedu trakem roku 2013, kámo. To je ústý. Vtipný, nemačkám vůbec plyn, teda respektive zpátečku. OK, trošku možná ty pomeranče hupnou. Ale jo, jsme tam, ty vole, hnedka teoreticky na první pokus. Skorem. Jo, jsme... Byli jsme tam. Byli jsme a budem, brácho. Tak jo, super. Lidi, vyšlo to akorát krásně na nějakých 15 minutek videjka. A já se nás budu další videa. Teda zítra dostali jsme 68 tisíc, což nám ani nestačí na splacení jedný splátky. Ale OK, děkuju moc, hro. Děkuju. OK, takže zítra teda u dalšího videa. Adie.